A na začátek jsme si pro vás připravili krátké umělecké vystoupení. Takže prosíme o pozornost, děkujeme. Když se jednoho dne vrátil Jára Cimrman z Bruselu, kde se jako nezávislý pozorovatel účastnil jednání o čerpání evropských strukturálních fondů, zcela zděšen postojem České republiky, se ihned rozhodl, že zásadně přepracuje svoji hru Vizionář. A my vám teď z ní přinášíme krátkou ukázku. Maminko, nezapomněla jsi, že máš dneska umřít? No jo, na to já jsem zapomněla jako na smrt. Tak to by teda nešlo. Hezky se připravit a jdeme, maminko. Ale to ještě nejde, já musím zařídit ještě spousta věcí. Musím zaplatit tu složenku, co mi poslal před 2 lety pan Kalousek na 121 000. Tam už budou určitě nějaký úroky, aby na tebe, holka, nepřišel exekutor. No jo, maminko, to máš dneska hned. No, a pak musím ještě zaplatit tu pokutu za nadužívání nemocniční péče, jak jsem s tebou, Smrtko, bojovala na té smrtelné posteli. No jo, tak tady čtu. Zvednou DPH, zastaví valorizaci důchodů, ach jo. Kdyby to všechno aspoň nerozkradli. Co to penzijní připojištění, maminko? Jo, myslíš to, jak platím od začátku? A to myslíš, že ještě dostanu? Jo, to víš. Hele, já jsem ušetřila 30 korun. A teď nevím, jestli mám koupit chleba, anebo mám připlatit na lék. Maminko, ty máš 30 korun. Teď si představ, že jsem spočítala, že až to všechno zaplatím, tak mi bude 107 let. Tak, přijď, Smrtko, až potom. Přijď až pak. No jo, jak to poslouchám, máte pravdu, tak já vás ještě nechám naživu. Jak já vám koukám do těch novin, tak já mám zakázek ještě hodně. Ti už všechno zneužili, využili, použili. No, teď koukám, je 1 hodina, to budou všichni v kantýně v parlamentu a do Starkovky to taky není daleko, tak já jdu, nashledanou. S Bohem, s Bohem! Já jdu. Vážení účastníci shromáždění, vážení přátelé, prožíváme pozoruhodnou dobu. Míra nespravedlností narůstá do nehorázné výše. Rozdíly mezi mocnými a bezmocnými, mezi bohatými a chudými se silně vyhrocují. Naštěstí početné skupiny obyvatelstva dosahují zdravého sebevědomí a odhodlávají se o své požadavky a o svá práva se přihlásit. Dnes, 30. května, se sešli k protestu na náměstí Jana Palacha senioři pod organizací Rady seniorů České republiky. Představím vám hlavní organizátory dnešní akce. Je to pan doktor Zdeněk Pernes, předseda Rady seniorů České republiky, rady, která zastupuje organizace s 320 000 členů. Dále jsou zde zástupci některých odborových svazů, kteří sympatizují s naším hnutím, a hlavně zástupce Rady zdravotně postižených
pan bakalář Václav Krása. Na čele předsedů odborových svazů je předseda Českomoravské odborové konfederace pan Jaroslav Zavadil. Ze stejných milých sympatií k problémům a hnutí seniorů přišel i zástupce studentů, konkrétně mluvčí iniciativy Za svobodné vysoké školy Lukáš Matoška. Všichni tito představení řečníci se posléze ujmou slova. Mé jméno je doktor Kalvach a jsem z 3. lékařské fakulty Karlovy univerzity. Stejné manifestace, jako je naše, probíhají v tomto okamžiku také v Lounech a v Chomutově. Je tomu tak proto, že ne všichni účastníci a lidé stejného přesvědčení se mohli dostavit sem do Prahy. Děkujeme vám, kteří jste se dostavili, vydržet nesnáze této 3/4hodinové manifestace v horkém dni, všem, kteří jste vážili cestu. Zastupujete tím současně své přátele podobného mínění, kteří z nejrůznějších důvodů do Prahy přijet nemohli. Někteří by nevydrželi nesnáze cesty kvůli křehkému zdraví, jiní se přiznali, že na cestu nemají prostředky a vyslechli jsme i takové, kteří se báli sem přijít. Ani náměstí Jana Palacha, ani Praha, ani Česká republika, ani Československo nikdy nezažili takovéto shromáždění seniorů. Teprve tlak narůstajícího bezpráví přivedl početné účastníky na toto náměstí. Děje se tak v době, kdy v Praze současně probíhá konference o zdravém a aktivním stárnutí, na který se zúčastňují odborníci i politici z několika zemí v celkovém počtu přes 800. A děje se tak v době, která byla paradoxně vyhlášena Evropskou unií v tomto roce jako rok mezigenerační solidarity a podpory zdravému a aktivnímu stárnutí. Nyní předám slovo hlavnímu, ještě představím obě naše tlumočnice, které tlumočí pro neslyšící. Pan doktor Pernes se ujímá své hlavní přednášky. Děkuji. Ano, už jsme tady. Čeští seniori byli donuceni vyjít do ulic. Hanba této vládě. Omlouvám se všem, že jsme si dovolili vyrušit váš klid a svolali první seniorskou demonstraci v historii České republiky. Nebylo ale jiné možnosti. Využili jsme všech příležitostí, bohužel situace je vážná. Arogance této vlády nemá obdoby. Je řádově vyšší než arogance vlády pana Topolánka, která seniorům zrušila pohřebné a příjmy penzijního účtu zastropovala na úrovni 4násobku průměrné mzdy. Důsledem byl výpadek 16 miliard korun.
Zvýšená nezaměstnanost a její důsledky přišly později. Tato vláda zavedla nový výpočet penzí, který diskriminuje 70% mladých důchodců. Penze budou mít nižší o 600 korun měsíčně. Tato vláda vymyslela světový experiment, to je neomezený důchodový věk. Naši pravnuci budou do penze odcházet v 70 a více letech. Tato vláda snížila příjmy penzijního účtu z 6 na 4násobek průměrné mzdy. Výpadek bude dalších 5 miliard korun. Tato vláda seniorům zrušila garantované slevy na železnici. A tato vláda zvýšila daně pracujícím důchodcům. Přitom většina ze 157 000 ekonomicky aktivních důchodců pracuje i v 70 letech proto, aby mohli lidsky a důstojně žít. Hanba této vládě! Čeští seniori si klidné a důstojné stáří zaslouží. Čeští seniori společnosti vytvořili hodnoty, ze kterých dodnes profituje. Čeští seniori si svoje penze předem zaplatili a také vychovali dostatek plátců současného průběžného penzijního systému. Já mám 3 děti, které na mě budou platit. České penze jsou o 1/3 nižší než evropský průměr. Sociální postavení českých seniorů je o 1/5 horší, než bylo v roce 1989. A v neposlední řadě dynamika růstu reálné kupní síly penzí je za 22 let transformace oproti dynamice růstu mezd čtvrtinová. Od roku 1989 vzrostla reálná kupní síla penzí o pouhých 14%. Slyšíte dobře, o 14% za 22 let. Již dnes se 10 000 seniorek a seniorů musí rozhodovat, zda zaplatí poplatky v nemocnici nebo nájem bytu. Již dnes se 100 000 seniorek a seniorů musí rozhodovat,